Zdravím se na další video s Undertale. Ten mikrofon prestává, takže já na tom rovně. Takže můžeme rovno jít na to, pokračujeme. A jdeme tady, kde jsme teda minule skončili. A vidím, že tady máme teda novou hudbičku. Wow! Jdeme na to. OK, dobré, jdeme rovno se takto doleva. Ale fajná. Haló, jdeme. OK, co máme tady? OK, si velké. OK, tu máme tyto lodičky. Jdeme na to. No, boom, a druhá, a jdeme, jdeme, okay, jdeme dále, co máme tady, já zase nečuju svůj vlastní hlas, ty vole, tíšíme, je tady Glamburger Inside the Trash Can, víte jít, ano, zaberme, jak se potom můžeme nahýlovat, keby nahoru něco, ok, jdeme, tak jdeme sem, co navíc hore, nic výsledy není, ok, jdeme, co to je, aj. A jdeme. Rogita tady má dalšího, dementka. Okej, okay. Wow, to co je? Ty vole, okej. Okay. To jak mám to za ty vole? To je? Těžké nějaké. To nemá být také těžké, dobrá sračka. To je ještě ty vole. Aj. Další. Také divné toto ty vole. Proč to jsou další? Haló. To jsem skoro asi nedala. Jednu hápku má. Okej. Okay. To bude docela vrytí, kebyže nedám. Aj. Co je toto, prosím tě, za útok? Toto je za sračku! Ty vole! Proč to ubírá, ty vole, jak debil? Ježiši Kriste, toto je sračka dobrá, ty vole. Ale jak se mám ujíbat von věcám na rám asi? Ty vole. To je taká demencia toto. Proč to ubírá, ty vole, všecky hápka? To je, ty vole? Chce si ty vole poradce si ty vole to opírátko znížil. Musí mi vysvětlit, co to je. To není normálné, ty vole. Můžeš mi co to je za útok sprostý toto, kámo? Proč mě to nenechal ten útok? Mě je zle. Já se zabiju. Dobré, no. Já si pravím, co tu zažerem ten oný. Glamburger. Zažeru 27 HP, to je pohoda. Ježiš, třetí tady, no ježiš, že jsem si ho dal. By mi asi drblo. Že, your worst nightmare, to máš teda pravdu. Tré! Chápeš? Tré tu jsou. Na toto nedám ty vole ani s týma 40 hápkama, lebo to není normál, a už mám 20. Tak ty vole, toto je tež dobré, vole. Dobrá sračka, tak, maximálně. Já se uklonit. Do prdele! 17 hápek, tak to je v prdeli. Dokonce 16 hápek, ty vole. Stačí se, tady se stačí držet iba hore, kámo. To je toto velice easy. Tady budeš hore asi porádku, enku. Si porád, aj. Aby se hápek nám počujeme. No. Boom. Co jsem si uvolnil? Nic se nestalo. Kámo, co jsem si právě uvolnil? Asi někde něco jinčího.
nás úplně v prdeli někde. Jo, tady už berete výtah. Jo. Oh yes! Fakt to bylo ten výtah, kávou, tu máme safety, vole. Ale toto King's Castle. Kámo, jdeme už do Kingového kásla. Safe. Kámo. Já jsem se proto včera tak naštval, kvůli hentemu. A proto jsem tak strašně vděčný za save. Já se vám přiznám, já jsem toto robil asi 2 dny. Předtím. Teda ne, vlastně toto je druhý den, jako co to robím. Hned těch troch, co tam byli. 7. Já jsem tak nadával na toto bihož, to je taká špina. 7 hned těch debilků tam dá za sebou. 7 jich tam dá. To je úplný zázrak pro mě, že jsem to včera zvládl, kámo, těch troch tam, co tam byli na mostě. Nevím, co je tady, ale nechce se mi tam vzít. Jakože nechce. Ne, tu, to je nějak moc. Protože to je znovu tady, ne? Proč se právě vrátil, what the fuck? To je asi další cesta takto. Jo. No zajímavé to tady je, propojené jakési. Nevadí. Jdeme mi dálej, jdeme sem. No fuj. To vypadá hnusně jaksi. Ne. Oh yes, there you are. Není se darling. Yeah, it's time to have a little show. Yeah, to je showdown, not a show. Je čas konečně zastavit Malfunctioning robot, něco tak. Podle mě aj, jako, keď mě naháňala Undyňa a chcela mě stále zabít, no tak prostě stále mi ten maličký dinosaurík pomáhal. Všel mi stále ten doktor Alpis pomáhá, keď mě chce zastavit tento debilko. Podle mě, ale nakonec samozřejmě mě ta Undyňa prostě jsem tej fight měl a už mi prostě nikdo nepomáhal. Toto už je podle mě ten fight hlavný, keď už mi prostě nepomůže žádný doktor Alpis. Ne, programming get real. This was all just a big show. Bylo to prostě iba velká show, an act. Vím, co je act, ale není to přeložit. Já prostě, tolko slovíček vím prostě, ale není jich přeložit doslovně, normálně. Prvně taky pocit, že ta kamera míří úplně kam jinam než na mě. Keď tě bude sledovat na tvojem obrazovke, tak ona taky a taky budu rostnout do tvojej, vrostu do tvojej adventure. Každý ví, co je adventure, myslím, já nevím, myslím, nechci hledat to slovo, žilo. Ani. Já si myslím, ne, takže pomože mi. Sorry, folks, to program being cancelled. Ajajaj. Finále. Wow. A je to v ryti. Real drama. Real action, real bloodness. On our new show, Attack of the Killer Robot. No. Jsi killer, dobrý killer. Pepe. 48 HP už mám. Pepe. Oh! Já mám to žluté srdce, ale. Co mi kládáš za hovadiny? Ty vole, co všil? A je to tady. Je to v ryci. I can't see what is going in there, but... Nevzdávaj se, OK? Je tady jedna posledná část. Je to progressive justice. Ale face forward is because there are switch on the back side. Ajajaj, tady jsou switche na opačné straně toho mobilu. Route and unpress the switch. Be co je vulnerable? Will go to go. V aktě je něco. Mani. Já se dal item, až odsud nebylo. A mirror? A já to... Oh! To je super! Just flip my switch. No zblázni se. Zblázni se, bum. Fuj. No, no. Co to je?
Choď do ryti. Prečo tady toľko tých bossov po sebe? My switch that can only mean one thing. Spray to my... Keď ten stín zmizne, tak tam bude nejaký hromada šortu alebo niečo. Choď do ryti. To je tamto vec! To je jeho ex. No nie je zle. To do ryti? Tafa? Toto... Jak to mám asi tak dať? Ne, kam, proč, další boss, nie je zle. Choď mi do ryti. A mi neríka, že budu celú toto budu musieť... To je taká sračka tento Undertale. Další boss, ten Toby Fox prostý neví co do tej hry pridávať. Samých bossov za sebou tam drbe. No ja proste nestíham to normálne zahrať. Ja to nestíham normálne hrať tú hru proste. A stále tam budú nejaký bossové, no nie zle. Z camera action, jaj. To je pohoda. To je akože hýbať. A má sa to uhýbať, ano. Tak to je dobrá sračka. No nic, myslím, že tady mám další věc na stream, takže já jdem toto streamovat. A klikla jsem hodně zase další ten klip. Ze streamu, ty vole, ty videa fakt nejsou ničím jiným, ty jsem na tým bossy, to je fakt sračka, kámo. Já se už nebudem ze žádného bossa, co tady teď pokorím, tak se nebudem těšit. Ze žádného. To je tady samý boss, kámo, to já toto můžem tady srat fakt, ty vole, to je dobrá sračka. Chill, jsem dokončil.